Správná pětka, pětka na stopě. Kapitola první, tvrdohlavá Georgie. Mami, mami, kde jsi? Přihnala se Georgie s křikem domů. Mami, rychle! Odpovědi se nedočkala. Jiřčina maminka byla na zahradě, vzadu, za kyřenskou chalupou a trhala květiny. Georgie zakřičela znovu ze všech sil. Chalupou se nesl její pronikavý hlas. Mami, mami, kde jsi? Je to důležité! V přízemí se rozletěly dveře od pracovny a v nich se objevil Jirčin otec. Co to je za rámus? Obořil se na Georgie. Právě jsem byl zabrán do jednoho velice důležitého. Ach, tati, tím se poranil, řekla Georgie. Chtěl. Otec se podíval na Tima, který stál pokorně za Georgie. Poranil, zabručel otec. Zdá se mi, že je v pořádku. Asi si zase vrazil trn do packy a ty vyvádíš, jako kdyby byl konec světa nebo něco podobného. Ale tím se opravdu poranil, řekla Georgie s pláčem na krajičku. Podívej. Ale otec se vrátil do pracovny a přibouchl za sebou dveře. Georgie se zatvářila přesně jako on. Jsi zlý, vykřikl. A je, tamhle je máma, mami. Proboha, Georgie, co se děje? Zeptala se maminka a odložila květiny. Slyšela jsem vás křičet. Maminko, tím se poranil, řekla Georgie. Podívej. Klekla si k psovi a jemně mu odhrnula ucho. Na vnitřní straně se objevila velká rána. Tým zakňučel. Georgie se podívala na matku očima plnýma slz. Nevyváděj, Georgie, uklidňovala jí matka. Není to tak hrozné. Jak se mu to stalo? Chtěl přeskočit příkop a nevšiml si, že je tam kus starého ostnatého drátu, řekla Georgie. Zachytil se o ten rezavý drát uchem a úplně si ho natrhnul. Pořád to krvácí. Jiřčina maminka se znovu podívala na Timovo zranění. Rána byla opravdu dost hluboká. Vezmi ho k veterináři, Georgie řekla. Asi by se to mělo zašít. Zdá se, že je to hluboké. Chudáček, Tim, no, ještě, že si ten drát nevrazil do oka. Půjdu tam s ním hned, rozhodla Georgie. Bude doma, co myslíš? Bude, zrovna má ordinační hodiny, můžete vyrazit. Georgie s Timem spěchala úzkými venkovskými cestami k útulnému domku, kde bydlel místní veterinář. Rozčilené dívce se trochu ulevilo, když viděla, že je veterinář úplně klidný. Uděláme tam pár stehů, aby se rána rychleji zahojila, řekl doktor. Podrž ho, prosím tě. Ani to neucítí. Tak, starý brachu, chvilku vydrž, hned to bude. Za 5 minut bylo po všem a Georgie vděčně děkovala veterináři. Moc vám děkuju, měla jsem takový strach, bude v pořádku? Určitě, jen se nesmí na tom poraněném místě drbat, řekl doktor a umyl si ruce. To by bylo špatné. Ale jak mu v tom mám zabránit? Zeptala se Georgie. Podívejte, už to zkouší. No, musíš mu udělat takový límec z lepenky, radili veterinář. Nasadíš mu ho kolem krku a on si tam packou nedosáhne, i kdyby dělal nevím co. Ale Timovi si to nebude líbit, protestovala Georgie. Psi s límci kolem krku vypadají příšerně, jako kdyby tam měli obrovské kryzlíky. Viděla jsem to. Tim z toho bude celý divý. Nedá se nic dělat, je to jediný způsob, jak mu zabráníš v tom, aby si tu ránu rozkrábal, řekl veterinář. A teď už, Georgie, běžte, čekají na mě další pacienti. Georgie se s Timem vracela k domovu. Tim poslušně kráčel vedle své paničky. Potěšila ho, že si s ním dělala takové starosti. Když už byli skoro u chalupy, najednou se posadil a natáhl zadní packu k bolavému uchu. Ne, Time, ne! Vykřikla Georgie vyděšeně. Nesmíš to škrábat, poničil by si z obvaz a potrhal stehy. Ne, Time! Tim se překvapeně podíval na Georgie. No dobře, jestli jí to tak rozčiluje, podrubu se, až bude sám.
ale Georgi mu viděla až do žaludku. Zatraceně, zamračila se. Budu muset udělat ten límec, snad mi s tím maminka pomůže. Matka ji ochotně pomohla. Georgina podobné věci nebyla moc šikovná a dívala se, jak maminka vystřihla z lepenky velký límec a opevnila ho překvapenému Timovi kolem krku. Potom sešila konce nití, aby si límec nemohl sundat. Tím nevěděl, co se děje, ale byl trpělivý. Jakmile byl límec hotový a seděl psovi pevně na krku, Tim se zvedl a kousek poodešel. Zvedl zadní packu, aby se poškrábal na volovém uchu, ale narazil na límec. Mohl poškrábat jen lepenku. Nic si z toho nedělej, Time, je to jen na pár dnů, utěšovala ho Georgie. Dveře od pracovny se otevřely a Jiřčin otec vyšel ven. Uviděl Tima v jeho límci a překvapeně se zastavil. Pak zařval smíchy. Je, ty mi vypadáš jak královna Alžběta v obrovském parádním krejzlíku. Nesměj se mu, tati, řekla Georgie. Víš, že psi nemají rádi, když si z nich někdo dělá legraci. Tim se opravdu urazil. Otočil se k Jirčině otci zády a odkráčel do kuchyně. Odtamtud kuchyně se ozval výbuch smíchu. A pak se někdo rozřechtal u dveří, byl to mlíkař. Ale Time, na co máš ten límec? Bylo slyšet kuchařčin hlas. Vypadáš legračně. Georgie zuřila. Zuřila celý den a otravovala všechny kolem sebe. Jak mohou být všichni tak hnusní a posmívat se ubohému Timovi? Co pak si neuvědomují, jak musí být ten límec nepříjemný? A chudák Tim ho musel nosit ve dne v noci. Ani si nemohl pořádně lehnout. Georgie chodila po domě a tvářila se jako kakabus. Maminka už toho měla plné zuby. Prosím tě, Georgie, nevyvádi, akorát rozčílíš otce. Tim ten límec musí nosit alespoň týden, jak víš. A opravdu vypadá trochu komicky, když ho člověk vidí poprvé, ale zvykne si na něj a brzy o tom nebude ani vědět. Všichni se mu smějou, stekala se Georgie. Vyběhl na zahradu a hned byla na zdi horda dětí, smáli se jak blázni. Pošťák mi řekl, že je to nelidské takhle trápit zvíře a táta si myslí, že je to úžasně legrační a... Ale Georgie, zlatíčko, zas už tě přepadla ta tvoje příšerná nálada, řekla maminka. Nezapomeň, že brzy přijde Anna. Ta bude mít radost, až tě uvidí. Ale maminčiny domluvy nebyly nic platné. Georgie byla otrávená i celý další den. Nakonec, poté, co se dvakrát pohádala kvůli Timovi s otcem a taky s nějakými kluky a listonošem, se rozhodla, že už v krynské chalupě nezůstane ani den. Vezmeme si malý stan a zmizíme, řekla Timovi. Vyrazíme někam, kde tě nikdo neuvidí, dokud se ti ucho nezahojí a nezbavíš se toho odporného límce. Není to bezvadný nápad, co říkáš? Hof, štěkl Tim. Všechny Jirčiny nápady se mu zdály bezvadné, i když zrovna kvůli tomu límci nebyl ve své kůži. Abys věděl, smějou se ti i psy, řekla Georgie vážným hlasem. Viděl z toho mrňavého pudla, paní Jensenové, co bydlí na konci ulice, stál a čuměl, jako by se ti smál, nedovolím, aby se ti posmívali. Vím, že to nesnášíš. Timovi se určitě nelíbilo, když se mu někdo smál. Nebyl však z tohoto hlediska tak otrávený jako Georgie. Šel za ní nahoru do pokoje a pozoroval, jak dává věci do malého batohu. Najdeme si nějaké hezké místo, řekla Georgie. Postavíme si stán někde u potůčku a hezky tam zůstaneme, než se ti zahojí ucho. Vyrazíme dneska v noci. Vezmu si kolo a všechno na něj naložím. Uprostřed noci, když celá chalupa spala, se Georgie a Tim tiše vykradli po schodech. Na stole v obývacím pokoji Georgie nechala vzkaz a šla pro kolo. Naložila stan a batoh s jídlem a ostatními věcmi a bylo to. Můžeme vyrazit, řekla šeptem překvapenému Timovi. Jedeme, pojedu pomalu, abys mohl běžet vedle mě, jenom pro boha než Čekej. Dvojice zmizela ve tmě. Tim běžel jako černý stín vedle kola. Nikdo neměl ani zdání, že Georgie a její pes odešli z domu. V krynské chalupě bylo ticho, které rušilo jen skřípění dveří od kuchyně
které Georgie zapomněla zavřít. Za to ráno, to byl poprask. Nejdřív ze všeho našla kuchařka jeho na vzkaz od Georgie. Podívala se, co dělá dopis psaný Jirčinou rukou na stole v obyvacím pokoji. Běžela rovnou nahoru a nakoukla do dívčina pokoje. Postel byla prázdná, stejně jako Timův pelíšek. Kam mohli zmizet? Joana odnesla psaní Jirčiny matce. Ach bože, ta Georgie se snad úplně zbláznila, řekla, když si přečetla vzkaz. Podívej, Kventine, takové zmatky kvůli psovi. Georgie zmizela i s Timem, Bůh ví, kde je jim konec. Její manžel vzal vzkaz a přečetl ho nahlas. Milá maminko, odcházím na několik dnů s Timem, dokud se mu nezahojí ucho. Vzala jsem si stan a pár věcí, neměj o mě strach. Jestli se Anička bude chtít k nám připojit, tak ať přijde na konec Carterovy ulice. Zavedu ji na místo, kde stanujeme. Řekni, ať je tam v poledne. Líbá tě, Georgie. Díky bohu, řekl Jirčin otec. Nechybít, jestli to takhle chce, už mě nebaví se dívat na ten její naštvaný obličej a na Tima, který se tváří jako spráskaný pes. Řekni Aně, ať se k ním přidá. Možná, že tak získám pár klidných dní na práci. Nemám o Georgie strach, řekla jeho manželka. Je rozumná a má s sebou Tima. Řeknu Aničce, ať se za nimi vypraví, až dnes přijede. Když Anna dorazila na nádraží v Kirnu, vyhlížela Georgie a Tima. Ale čekala na ní jen teta, usmívavá jako vždy. Co se děje? Zeptala se Anna. Kde je Georgie a Tim? Ale Georgie je pryč, řekla teta Fanny. Pojď, všechno ti řeknu.